Taky si vzpomínáte na doby, kdy jste chodili do mateřské školy a těšili se domů? Z mateřské školky Meluzínek, která sídlí v Trutnově, by se vám určitě nechtělo. Děti se tu věnují například angličtině nebo si jdou zahrát golf. Více už v následující reportáži. A my už se nacházíme v Trutnově u unikátní mateřské školy Meluzínek. Tak se pojďme podívat dovnitř. No a já už jsem zvědavá, jestli pak jsou na nás děti v mateřské škole připravené. Soukromá jazyková školka Meluzínek nás opravdu přivítala s otevřenou náručí. Tolik hraček na jednom místě jsem už hodně dlouho neviděla. A já už tu vedle sebe mám úžasnou osobu, která stojí za celým zrodem této mateřské školky, paní Kláru Danielis. Dobrý den. Dobrý den. Tak moje první otázka zní, kde se vůbec vzal ten prvotní nápad založit takovou mateřskou školku? Tak tahle potřeba vznikla z ty nejpříjemnější potřeby, a to z toho, že se nám s manželem povedlo během 3 let mít 3 děťátka a vlastně mám tady svoje 9měsíční, 2letý a 3letý dítě. A díky tomu, že teda jsme a dneska doba prostě tomu tak nasvědčuje, že musíme být pracovitý my maminkami, tak z toho důvodu jsem hledala školku a jesle pro děti. To nebylo možné, nedostali bychom se, tak že to vzniklo ze dne na den a řekli jsme si, že tedy otevřeme svoji školku a svoje jesle. Jak už Klára Danielis zmínila, ve školce má i své děti a jak sama říká, je to ta nejlepší kombinace. Ta školka i ty jesličky mají právě to, co maminky dneska potřebují. Když jsem chtěla svoje děti někam umístit, potřebovala jsem pracovní dobu takovou, abych ty děti tam mohla dát, kdy já potřebuju, abych si je mohla vyzvednout, kdy já potřebuju, aby když mám plný diář napsaný a ráno prostě zjistím, že má dítě teplotu, abych mohla zvednout telefon a říct, může teda někdo z vaší školky přijet hlídat ke mně domů, protože já prostě musím teďka na nějakou schůzku. Chtěla bych, aby moje dítě, když mu teda já nemůžu ty svoje pusínky dávat dopoledne, odpoledne, protože pracuju, tak aby tady byl někdo, kdo mu ty pusinky bude dávat za mě. Kdo, když bude plakat, tak ho prostě zvedne a bude nějaký ťuťu ňuňu. A to je všechno ve školkách, které jsou prostě o hodně dětech. Tak to tam nejde. A právě z této potřeby vznikla soukromá jazyková školka, ve které se děti cítí jako doma. Vždyť i oslovení paní učitelko tady rozhodně neuslyšíte. Za to tetami se to tu jenom hemží. Na 4 děti vychází 1 vyučující, na ty nejmenší potom dohlíží zdravotní sestřičky. Plus teda je tady native speaker, což je to největší pozitivum, protože děti tady jsou od půl roku. A jsou v bilingválním prostředí, slyší angličtinu od rána do večera. Děti angličtinu doslova zbožňují, aby taky ne. Veškerá výuka je vedená formou hry. Hello. How are you? Thank you. Jsem tu každý den, abych s dětmi mluvila anglicky. Pomáhá jim to si jednoduše jazyk zapamatovat a když už jsou na úrovni, kdyby se angličtinu měli začít učit, už mají základ. Děti tak angličtinu mají každý den a stala se pro ně automatickou součástí života. Angličtina není ale jedinou aktivitou, se kterou se ve školce Meluzínek můžeme setkat. Soustředíme se na to, aby děti měly dostatek pohybu, aby byly dostatečně na čerstvém vzduchu, protože už zase začíná sezóna, kdy je nádherně, tak je škoda to trávit ve školce. S dětmi chodíme na golf, s dětmi se snažíme chodit na koníky, dochází za námi paní z pejsky na kanisterapii, chodíme s dětmi plavat, chodíme do solné jeskyně. Těch aktivit je strašně moc. Součástí výuky je také logopedie, kde se děti mohou zdokonalit v našem rodném jazyce. Ušák má dlouhé. Ufy. A já se snažím učit všechno hravou formou, je to spíš formou básniček, formou obrázků a je to taková hravá logopedie. A dalšími aktivitami se to tu jenom hemží. Děti sami pečují o svoji zeleninku a ovoce, kterou si pak i v rámci svačiny snědí. A co teprve golf? Ten je i v soukromých školkách naprostým unikátem. Děti stráví časy nejenom na sluníčku, ale také se přiučí stále oblíbenějšímu sportu. Často si přejí, aby rodiče, aby děti v tomto sportu byly podporovány naší školou.
školkou. O děti je tu postaráno jako v bavlnce. Výjimkou nejsou ani dopisy, které rodiče před nástupem do školky píší. Nejsme zařízení, kde by rodič přišel a dostal by nějaká pravidla. Tady je to o tom, že rodič přijde především maminka s tím malinkým dítětkem, který prostě je na něco zvyklý z domu. A ta maminka nám napíše dopis a řekne, na co všechno právě je ten její miláček zvyklý, jak se usíná, jak se spolu pusinkují, jaký je to ťuťuňuňu mezi nimi a na co je zvyklý. A jestli když pláče, tak právě potřebuje přitulit nebo se potřebuje někam schovat, jestli když usíná, potřebuje dudáka nebo si šmoulat plínku. To jsou všechno strašně důležité věci, čím je doma odměňují. A tohle všechno ta školka drží, celou tu páteř, kterou nám ta maminka řekne, tak ta školka dodržuje. Školka je otevřená i o státních svátcích a dokonce i na vánoční dopoledne, tak, aby si rodiče stihli vše připravit. Pokud je dítě nemocné, může jim školka poskytnout i hlídání. Myslím si, že skutečně ty děti tady dostávají maximum. Nenapadá mě nic, co by jim chybělo, co by tady mohlo být lepší.